Pojď. Nenech se ostrčit. Dobře, pojď furt. Máme, modrá jede, máme. Máte. Házejte. Průhonice, hrajem. Druhou. Dostání. Je těžký. Díky, to je těžký, po zemi to dávej. Pojď proti. Zaber, Berny, zaber! Mohu to dělat slovíčky, nebo co to bylo? No, ale se věky mi tu do hlavu. To je dobrý, ale. Přijde za řeba, bylo to lepší. Řeba málo. Zaber. Záda. Když už tak pořádnou, Sergej. Pomalý. Dobře. Výborně, Sergi. Super. Je. Yeah. Zkus to tou pravou. Pojďte. Že Sergi nečekal, že mu to vrátí. Mm. Na brankáře. Hezky, Klára. Dobře. Zaber. Pojď.
Kubo! To musíš být jistý! Martin. Hej.
Komu? Pojďte lajnu někdo. Dobře. Tyči, Marťa. Rohy. Come on, Jacob, come on. Dobře. Pojď, Matěj, na druhou. Jděte se obsadit. Mají se to, mají. Stáj, stáj, stáj. Tělo. Nebylo. Asi 8 minut. A jestli zahrajou. To neboj se ho a dej tam to tělo. Dostaň to! Nahrávej, hezky. Škoda, ale moc ostrý zbytečně. Byl moc ostrý, Kubo! Líp po zemi. On byl v páru, on chudák musel. Ano, to byla nějaká už polstřel. No. Chtěl trošku rychle pomalejš. Ale musíš se vrátit, mě nemůžu, vole.
Non si può uscire da questo strano. Tam je tlačeno. Tlačil se do strany a tam to tisto nedá. Jo, zbytečně, no. Tam měl být už dřív třeba. O dva krky. Dva krky. Co tam čekají, bo má tady boje 5 dní a oni si tam čekají na bala. Nedržej. A zbytečně tam stojí a koukají na něj, bo jak tady bojují o bala. A nechají si tam čip vzadu volně. Yeah.